Zdar, tady Steroida, vítám u dalšího videa. Je to ten Sibrny Ask. Řeknu vám, po dvou dnech pauzy začít natáčet, to není žádná sranda, už to asi po pátý začínám to na začátek, ale nějak to rozjedem. Je to ten slíbený ask, moc otázek tam nedorazilo, ale to je dobře, protože já si nespěchám do práce, jelikož jsem chtěl zase udělat tuhle tu kompozici. To už je taková tradice, uvidíme, jak dlouho vydrží, tak jsem prostě vyjel dřív a musíme to stihnout rychle. Takže jo, tak jdem na to. Říkal jsem, těch otázek je pár, ale samozřejmě stejně se na všechno rozkecám, ale tak snad to nebude na těch 20 minut, jako vždy. Tak, první věc, čím začnu, začneme pěkně z těžka, tak je od Masomota otázka. Tu už pokládal někdy dřív, já jsem mu psal, že si ji nechám do asku. Věříš v sílu myšlenky, kterou si stvoříš realitu? To bylo u nějakého toho videa, muž, který chtěl být šťastný, nebo někde takhle. Tohle je totiž taková myšlenka vycházející z buddhismu, bych řekl, o tom, že vlastně ten svůj svět si tvoříme sami svojí myslí. Jo, což je taková jako filozofická úvaha. Ale jakoby překlápí se to do toho reálného života, jestli opravdu jakoby si se dá myšlenkama vytvářet ten svět okolo nás, a tam samozřejmě míří ta otázka. A já tomhle věřím, nebo já si myslím, že to tak je, a vím, mám ověřen, že to nějakým způsobem funguje. Samozřejmě to není tak, že si jakoby vytvořím realitu stylem, jakože teď chci, aby se tady přede mnou zmotnil, já nevím co, kus rohlíku nebo něčeho takového. Ale to, že člověk ten svůj život může tvarovat fakt těma svýma myšlenkama, tou svojí vůlí a tím, jakoby kam se zaměří. Protože samozřejmě je jasný, nebo jeden pohled je takový ten, jak se říká, i z nějakých moderních těch motivačních věcí, že si můžete sami jako naprogramovat a sami si jakoby říct, jak se chcete namotivovat, dát si do peněženky fotku Porsche a jakoby doufat, nebo a jít si za tím snem, jakoby vydělat si na Porsche, že si můžete takhle sami naprogramovat, v tom jako posunout svůj život. Ale pak tam je ještě takový ten filozofický pohled, který mě je taky blízký, nebo takový jakoby ezoterický, mystický, že vlastně tak, jak člověk působí na ten svět kolem sebe a na ten vesmír nebo tak, tak ten svět na něj nějakým způsobem reaguje. Akce, reakce, jo? Když vypustíte energii ven, tak se ta energie vám vrací, jo? Jak se do lesa volá, tak se do lesa ozývá. To znamená, já když jakoby cíleně jakoby vypouštím ze sebe jakoby tu vůli, tu energii s nějakým směrem, tak ten jakoby svět a vesmír mi jde naproti. Jo? Je to zase něco v duchu toho Wu Wei a tak. Takže v tomhle smyslu vlastně ze dvou jakoby důvodů, nebo ze dvou pohledů jde úplně dost jako důvěryhodně říct, jako jo, že tomuhle nějakým způsobem věřím. Jo, ale je to opravdu spíš o té cestě životní a o nějakých dlouhodobých věcech, a není to o tom, že si tady vytvářím nějakou realitu nebo něco. Takže má jsem o to, doufám, že mi ty napíšeš takový to, co jsi tam psal, že to máš nějak o level dál a že víš, že máš věřený, že to funguje, nebo tak, jo, jestli jde o nějakou černou magii nebo nějaký takovýhle věci. A magii obecně, dejme tomu, jo, to mi taky není úplně cizí, ale nikdy jsem toho vůbec neskoumal. A pak mě tam Masomoto dal druhou otázku, takže když jsme u této východní filozofie, jak se díváš na reinkarnaci? Myslím, že jsem o tom už někdy mluvil, jakoby na minulý životy a tak, a to je zase hinduistický koncept a karma a tak, no bo taky z buddhismu, buddhisti to mají taky. Mně se buddhismus líbí z více směrů, mně se líbí tato myšlenka, že jo, tvoříme svět svojí myslí, pak se mi líbí ty budhovy pravdy, jo, který ji říkám prostě svým dětem, že jo, že prostě že život je utrpení a utrpení pochází z té žádostivosti a z toužení po věcech, jo, to je prostě velká pravda. Ale zároveň buddhismus obsahuje i tu reinkarnaci a tu já jakoby ne, že bych ní nevěřit, prostě já tu víru asi vnímám tak, že nemůžu tohle říct přesně, jo. Ale prostě já tu reinkarnaci nepotřebuju a nemyslím si, že je, nebo pro mě nefunguje, jo. Já prostě mám jenom tenhle život a žádný minulý a budoucí mít nebudu, ale někdo jiný třeba jo, když tomu bude věřit, protože takhle všechny ty víry fungují samozřejmě. A jde o to, že vlastně každý náboženství má jakoby hlavní cíl náboženství a všech těchto vír je to nějakým způsobem vysvětlit tu smrt a dát nějaký jakoby rozměr, který člověk může přijmout. Jo. Proto já už jsem taky o tom mluvil. Křesťané mají nebe, že skončí v nebe nebo v pekle, když zlobíš. Muslimové mají to samý, že jo, ty mají taky nějaký peklo a 40 panen a tyhle ty věci.
a každý nějakým způsobem řeší tuto smrt. A buddhisti ty zase jako mají vyvanutí osvícení. Ale pak tam je tady karma, no tak to je víc i ten, no, tak buddhismus a hinduismus má hodně blízko, no. Buddhismus vychází z hinduismu. Takže spíš u těch hindů, no. Ta reinkarnace, která je přesně založená na tom nějakých karmických principech, že prostě teď žiju nějaký život a když mám jakoby dobrou karmu, tak v příštím životě budu něco jako lepšího karmicky a když jsem špatný, tak zase budu něco horšího, třeba kámen nebo zvíře, pak člověk a pak můžu asi, no a pak vlastně jo, tak to je to osvícení, že jo, že můžu vlastně skončit jako nějaká vyšší bytost, nesmrtelná a splynout prostě s věčností a tak, jo, takže to je ten takovýhle postup a nemám na to jenom jeden život, mám na to víc životů, jo, ale já prostě ten koncept nějak jako, nevím, no, mně přijde takový strašně umělej, jako, nevím, no. A hlavně mě to zdiskreditovaly takový ty vždycky ty příběhy o těch minulých životech, jak všichni byli Napoleonové a Kleopatry a tyhle ty, jo, že jakoby, a že to někdo jako fakt se snaží vykládat. Já bych to bral, kdyby to bylo jakoby takový přísně jakoby filozofičtější přístup, jako takový spíš metaforický, jo, o nějakým věčnosti té duše a o tom, že o nějakých cyklech, tak to, z tohohle pohledu bych to vnímal líp, ale prostě já nevím, nikdy jsem toho neřešil a nepotřebuju tu reinkarnaci. Obecně ta, jakoby, ta karma, jakože se něco vrací a tak, tak to se mi líbí, tenhle koncept, ale zase vím, jak se to strašně povrchně vnímá, i třeba na YouTube a tak, jakoby, že jako lineárně a kauzálně, jo, že když teď uděláme to špatného, tak v budoucnu mě čeká nějaká odplata, nebo naopak, když uděláme co dobrýho, tak v budoucnu zase mám tu odměnu, jo. Ale já tu karmu vnímám, jakoby, úplně, že abstrahuju od času, to znamená, když mi se teď děje něco špatného, tak je to třeba odplata za to, co v budoucnu udělám špatného, jo, že prostě tyhle vztahy, jako ta vyváženost je prostě neřeší čas a prostor ani, jo. Takže je to prostě trochu složitější, ale reinkarnaci jako takovou nepotřebuju. Tak jdem dál. Pavel Němec. Mohl bys ses trochu rozpovídat o muzice, co posloucháš? Hlavně tu, co parodovala Monča a takovou tu, co ne všichni jako znají a tak a mám to prostě na konci těch videí a tak. Koho to zajímá víc, než to teď řeknu, tak ať se podívá do mýho playlistu hudba, kde ta hudba je. A pak taky jsem točil video Mácháč 2017 s pohledem obyvatel Docs, kde se o té hudbě taky jakoby nějak říkám, jak jsem se k tomu dostal. Takže teď já spíš řeknu ten kus jakoby té současné hudby, protože to, co teďka občas slyšíte, tak je taková alternativní prostě elektronická hudba, říká se tomu breakcore, nebo jsou různý jako žánry toho, tak jedno z toho je breakcore, EDM, nějaký ty drumce radikálnější, no, nebo pak nějaký ty hardstyle a 8-bity a tyhle ty věci, no. Taková ta elektronická počítačová hudba. A já jsem se k tomuhle dospěl prostě po té cestě, protože hudba je hodně důležitá pro mě, vždycky jsem ji poslouchal a jako v fáze, kdy hodně intenzivně, pak zase fáze, kdy vůbec. A jakoby já hledám furt jakoby něco dalšího, dá se říct. I nejenom v té hudbě, ale já nevím, v knížkách, nebo i v kariéře pracovní a tak. Takže v té hudbě jsem prostě chtěl najít další hudbu a prostě jsem hudba odposlouchala nějaká. Mám jenom pár nějakých třeba kapel nebo zpěváků, no, producentů, který historicky poslouchám a pustím si až do teď. Já nevím, třeba Prodigy, Underworld. To jsou věci, které bych si pustil znova. Jo. Jednu dobu jsem hodně frčel Aphex Twin, což je vlastně taky EDM, jakoby taková hodně alternativní elektronická hudba. A říká jsem o něm, že to je takový jako Mozart elektronický hudby. On hodně fakt skládal, že si sestrojoval sám ty syntezátory, prostě ty elektronické mašinky a s tím dělal nějaký zvuky, jo. Takže fakt hrál jako na hudební nástroj. A to jsem jednou dobu poslouchal hodně a na to bych nikdy nedal dopustit, ale teď si to prostě nepustím, jo, protože už to je zase jsem jakoby někde dál v týhletý, jakoby, to už je taková extrémnější hudba, že si člověk asi přesítí, no, dá se říct. Takže teď jsem usídlil u týhletý hudby, kterou si pustím občas, ale pak si zase do toho pustím někdy něco pomalýho, jo, nebo něco takového obyčejnějšího. Ale to je jakoby ono, uvidím co přijde dál, no. Proč tuto hudbu, co se mi na ní třeba líbí, jak jsou nějaký ty breakory, tak mi se líbí ta kombinace těch, jakoby, těch brutálních jakoby, rytmů, jakoby, ty šílený, že, ty bubny nebo něco takového, že to je úplně chaos. A do toho hraje nějaká melodická linka, anebo víc vrstev právě, o tom jsem mluvil v jednom tom videu na to poslední z auta, o EDM breakoru a tak, že tam prostě těch linek je jakoby víc a takhle se to kombinuje dohromady, no. A je to jako nápaditá hudba jakoby taková plná, jo. Já nemám rád moc vokální hudbu, jako kde se zpívá, protože tam ta hudba je zatlačená pod ten zpěv, že je primární ten zpěv a mě nebaví poslouchat ty texty,
Jo, když to je obyčejná písnička, občas jsem nějaký hip-hop nebo rap, jako se mě třeba líbí, ale že bych jako to jel hodně, jo, nebo já nevím, System of a Down se mi líbí ty starý alba. Jo, tak tam se taky zpívá, ale tam je i výrazná ta hudba, ale mě to pak jakoby nudí, no, takže já potřebuju tu nápaditou hudbu a šel jsem tohleto cestou, no, jako chápu, že to lidi, co to neznají, nebo nikdy jakoby se tohle cestou nevydali, tak jakoby to nemůžu moc, nebo to asi plně pobírat, jo, protože prostě to nemůžeš nejenom si říct, hele, budu poslouchat prostě breakcore, jo, protože prostě to je plná šílenost, musí se k tomu člověk nějak propracovat. Tak to jsem se snad rozpovídal. Další, Hana Šahulová, jestli změnila moje žena názor na to moje natáčení a jestli kouká na videa, protože já jsem v tom jednom ásku v tom minulém mluvil o tom, jak prostě, jak jí to úplně nevyhovuje, nebo jak prostě občas jí to vadí, že víc než když hraju počítačové hry, nebo hrál jsem, tehdy jsem nehrál, když už zase hraju. A tak, no. A že prostě to tak jakoby řeší. Tak jestli se tohle nějak změnilo. Určitě se to nějak změnilo, samozřejmě, protože všechno se mění. A je to tak i tak, no, jakoby občas prudím tím, že prostě sedím večer u počítače, odpovídám na komentáře, nebo prostě chci si na to koukat, tak to jí prostě vadí, že třeba neřeším něco jiného asi, nebo tak, jo, že tím trávím moc času, ale zase byla etapa teďka nedávno, jak byly ty volby, nebo jsou ještě volby, a Pavel Fischer a tak třeba koukala na ty moje videa o Pavlu Fischerovi, nebo i na nějaký další videa, když prostě měla chvíli, tak si je prostě pustila, no. Takže v tom smyslu jí to i jakoby zajímá, no. I se víc dostává do té YouTube komunity, dá se říct, jo, že prostě už ví, kdy má Pavel Nová, kdy má streamy, ví to líp než já. Jestli v 8 nebo v 9, který dny, a další lidi zná Aleše Sofina a tak. Stejně jako dřív znala, já nevím, Struha, Fetyho a Pítu, protože to věděla o mě, já jsem jí o tom nějak říkala, tak. Takže prostě, takže tak, no. Tak a poslední otázka, to je od Pamika, to mě dal takovou trolovací otázku, když jsem totiž říkal, že odpovím na všechno a ta otázka byla, kolik měří tvůj dick, což je taková klasická otázka youtuberská ve všech áskách asi nebo tak. A já na to prostě nějakým způsobem odpovím, no, když jsem to dal do titulku, tak to by ne. Ale jde o to, na prý Pamiku skoro jsem ani měl chuť už ti na to ani odpovídat, protože mě štve, jak prostě zase spamuješ a troluješ u těch novějších videí, že ti to nestačí prostě jednou a musíš to dokola, ale to je jedno. Ale určitě neodpovím jakoby nějaký přesný rozměry, protože prostě kvůli tobě jakoby celou tu anabázi dělat prostě nehodlám, jo, teďka prostě není to tak, že bych každý večer bral pravítko nebo něco takového a měřil si to. Ale jako dřív jsem to někdy dělal, když jsem byl mladší, protože to každý nějakým způsobem asi řeší, každý chlap, jo, protože nevím, jestli z toho vznikají nějaký komplexy, nebo nevznikají to asi skoukání moc na nějaký porno, nebo něco takového. Nebo se to prostě nějak řeší, že když už ženský teda řeší ty velký malý prsa, tak chlapi řeší tohle, no. A takže jsem to nějak řešil nějakým způsobem, ale pak jsem to řešit přestal, jo, protože jsem asi nějak podlehl té propagandě, nebo se to tak říká, že to je jakoby jedno a že s malým kašpárkem se dá uhrát velký divadlo a tak, tak jsem to prostě nějak jakoby už neřešil, neměl jsem s tím nikdy žádný jakoby problém prostě fyziologický nebo něco takovýho, tak jsem to prostě neřešil, no. A hlavně, co mě nejvíc pomohlo, a to je takový jakoby fígl, který můžu říct jako na závěr, že my, jak jsme se teď naposled přestěhovali, tak máme v koupelně vyšší zrcadlo. A teda, když to takhle řeknu, tak se tam prostě vidím jakoby celý víc, než když prostě u malého zrcadla, kde si člověk vidí jen v obličeji, že jo, takže když se domají nebo tak. A vlastně zjistil jsem, že když člověk, teda, ještě jsem chtěl říct, tak já jsem se k tomu nedostal, já nemám rád takový to označování, nebo jak o tom mluvit, jo, že teda se říká penis, ale to mě přijde jak z učimice anatomie, tak já jsem si říkal, že bych říkal pindík, že jo, jak říkáme teďka s dětskama, jakože pindík. Takže to můžu říct teď, že vlastně ten chlap, když se dívá takhle dolů na pindíka svýho, tak prostě mu přijde menší, než když ho vidí prostě v zrcadle, nebo jakoby z toho jiného úhlu. Že pokud byste s tím někdy měli problém, jakoby, že vidíte, já nevím, někde v nějakém videu, v nějakém péčku teda, prostě nějaký obdařený typky, tak prostě se stačí na sebe podívat taky, jakoby třeba v zrcadle a ne takhle z vrchu, a hned vám to přijde lepší. Tak jo, dal jsem to tam, dobrý. Takže to by bylo všechno, ty fakt to nemá těch 20 minut, to je dobrý, aspoň cíhnu dorazit do té práce. Takže díky za otázky, tady to bylo těch pár mých odpovědí, snad to má aspoň nějakou informační hodnotu, aspoň se mi rozjedu stát ten playlist. A příště to musí být, nevím, nějaký
jiný podobě nebo tak, nebo nevím, prostě mě to vždycky napadne tak z ničeho nic. Musím to přilípnout ale k jinému videu, protože když jsem to dal k tomu videu na ty podmínky, tak jsme všichni řešili v komentářích ty YouTube podmínky a ne tohleto, no. Tak jo, takže to by bylo všechno. Nějaký to politický video určitě přijde, nebojte. Takže pokud se vám to líbilo, tak hoďte like. Můžeme o těch tématech ještě pokecat v komentářích, klidně se něco dozeptejte a uvidíme, no. Takže jo, takže se mějte a u toho příštího videa se uvidíme. Tak čau.